Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video je teda vánoční, takový vlastně asi poslední a je to video teda, co jsem dostala od Ježíška, nebo co jsem dostala k Vánocům. A letos teda byl Ježíšek opravdu hodně bohatý. Nevím, čím jsem si to teda zasloužila, protože těch věcí je fakt hodně. A mám ze všeho teda strašnou radost a těším se, až všechno vyzkouším pořádně, protože já jsem si to tady celý ty jako 3 dny, protože jsme měli vlastně 3 různé ježíšky, tak jsem si to tady furt schovávala a nepoužila jsem to, protože jsem to chtěla prvně ukázat ve videu, abych si to mohla teda pak uklidit a použít. Takže dneska konečně se na všechno vrhnu, pořádně. No, samozřejmě takovej jako nejhlavnější nebo nejprvnější předvánoční dárek je teda nový foťák, takže tomu moc děkuju, že mě takhle podpořil a můžu teďka točit tak jako kvalitnějc a doufám, že mě dobře teda slyšíte. Zvuk by to mělo být právě krásný a jako fakt i ten obraz je moc hezký a i ty fotky jsou z toho moc pěkný, co máme teda právě třeba takhle se stromečkem fotky, tak jsou moc hezký oproti třeba ten loňským, tak určitě. No, takže jdeme rovnou na to. Jako první, maminky naše měly takový jako podobný nápad, koukám, a máme tady teda, dostali jsme takovýhle krásný prostěradlo. Ono je takhle nádherně flísový, strašně takový jako mazlivý. Tak to máme tady, to je na dvou. Tohle je, moment. Tady to je na dvoulůžko, no. A to jsme dostali od Tomovy mamky. A pak od mojí mamky na jedno lůžka. úplně ty stejné barvy, no, takže to Ježíšek teda trefil, takže máme opravdu do zásoby, ale na zimu budou úplně skvělý právě. Já dneska jako to chci vyprat, chci to usušit, pokud se mi povede to usušit dneska, když tak tady teda bych to třeba povlíkla, protože to je strašně mazlivý a teploučký, to musím odkoušet. Jo, to bude úplně, to se bude spinkat. Fakt, to je takový to hladivý, takový ten frýz, co máte zevnitř třeba na mikině. Takže to si Ježíšek teda trefil dvakrát, no. Pak další takový vtípek, to jsme se teda docela zasmáli. My jsme Tomový ségře a jim příteli právě kupovali poukázky do Cinestaru, do kina. A od nich jsme dostali poukázky do Cinestaru, do kina. Takže jsme si vyměnili tak jako dárky, no, tak to se tak, to nám teda taky úplně nevyšlo, no, tak jsme se bavili, jsme si vzájemně koupili lístky do kina, no. Ale tak co, no, takže dvakrát jdeme letos do kina, minimálně, jako určitě budeme víckrát, ale do Cinestaru právě my moc jako často nechodíme, protože přece jenom tu Jihlavu máme trošku víc z ruky než jako Třebíč, Třebíč máme blíž, takže chodíme většinou do kina tam, ale tak dvakrát se tam snad jako do půl roka otočíme, to by snad budu dávat něco dobrýho. Pak tady máme takovou krabičku, to mi tam balila všecko mamka. My každý rok dostáváme vždycky losy, jako každý rok jsme vyhráli prd. No, ale sranda vždycky je, že jo, to losy musí být. Pak tady máme dva tady tyhle ty Kuroprox kartáčky, ty já mám úplně nejradši. A tady ty jsou takový prdňácký, takový barevný. Akorát teda asi si je nemůžeme dát naraz, protože bychom si je nepoznali, takže asi si prvně vemu. A ještě tady mám právě jeden náhradní, tak každý si bude muset vzít jiný, aby jsme si je nepletli samozřejmě. Pak tady mám řasenko Dermacolu Imperial Mascara. No a už jsem ji dneska zkoušela a není vůbec špatná, jenom si musím zvyknout teda na ten kartáček, protože ten je teda docela monstrozní, než na jaký jsem teďka zvykla, protože ten kartáček je fakt jako velikej. Ale jako pracovalo se s tím hezky, jen si musím na něj trošku zase zvyknout, protože jsem používala něco jiného. Pak tady mám od mamky EOS, tady tenhle ten krásný růžový, a tohle je teda strawberry sorbet. Konečně ho můžu rozdělat. Já jsem vždycky chtěla vyzkoušet přímo ten EOSek. Ježiši, já už to cítím od toho, jak to voní. Tak to je luxusní. Ježíš, tak to mám radost, že vyzkouším konečně přímo EOS. Pak tady mám 2 pleťové masky od Seventh Heaven. A tady to je nějaký bahno. Přírodní léčivá maska. Jílová, možná. Myslím, že jílová. Hloubkově čistící bahenní maska. Takže tady mám takhle 2 masky. Já mám ráda tady ty od toho Seventh Heaven, jsou super.
Pak tady mám to, o to jsem si teda sama řekla, protože jsem to chtěla. A měla jsem s tím právě už kdysi jako dobrý zkušenosti a je to teda chlorela. Takže takhle balíček chlorely. A minule jsem po ní právě měla dobrý, jako i to, i trávení se mi jako dobře spravilo, pleť se mi spravila, fakt se to tělo vyčistilo, takže to potřebuju znova. A vím, že mě to minule fungovalo, takže do toho jdu znova. Dál tu mám čajík a je to pouštní slunce, nějaký takový ten rooibos čaj, ochucený. A je tam, mělo by tam být nějaký přírodní aroma jahody. Mě ho právě mamka dávala přímo na ty Vánoce, když jsme u nich byli, tak mi ho dávala ochutnávat a byl strašně dobrý. Takže takhle čajík si pane. A pak tu mám ještě jeden special čajík s přichutí višeň broskev. A je to kvetoucí čaj, takže to je nádherný, to jsem jednou měla právě. A strašně hezky se to jako rozkvítalo a vůbec nevím, jestli jsem ho jako vypila, to už je strašný jako věky. A myslím, že jsem se jenom koukala jako jak vykvet a mamka ho vypila. Dobrý, no tak teďka si užiju i to, že si ho vypiju, jako. Jako ono je tam víc, jo? Dva asi. A jo, dva, višeň a broskev. A jo, takhle. Ne, jakože dohromady. Tak to určitě se těším. No a pak tady mám nějakou takhle skleněnou místičku, to je moc hezká, ta bude třeba hezká takhle nějaký oříšky, nebo i na kaši klidně. Ta se určitě bude hodit. Pak je tady taková taštička od babiček. A mám tady nějaký krémový sprchový gel pro každodenní použití. A hrozně hezky teda voní. Tak jako fakt hezky svěže, sladce. Takže ten bude určitě super. Já miluji nový sprcháče, takže hned si ho vemu. Ještě tady mám teda jeden. Tak nevím, který si vezmu první. Vidím. A pak tady mám nějaký vanilkový svíčky. Jako svíček není nikdy dost, takže svíčky ty jedou furt tady. Pak jsme dostali žličky, těch taky není nikdy dost, byť jich teďka máme jako dokoupený, ale stejně jako vždycky je jich málo, takže žličky ty se jako nikdy nestratějí. Pak tady mám sypaný čajík, tady tenhle ten z DMK. Ten jsem kupovala to mojí mamce, já ho dostala od mojí babičky. No, tak to mi vůbec nevadí, mám ho doma taky a je strašně dobrý, takže aspoň mám do zásoby. A pak tady máme takovou krásnou svíčku. Vánoční. Takže tu vystavím. Ne, nevoní moc hezky. Takže ta bude spíš výstavní. Nechci ji upálit. A pak samozřejmě vždycky dostáváme nějaký ty penízky, že jo. Tak, jdeme na další tašku. Pořád nekončíme. Tak, tady to jsou dárky od mých rodičů. A mám tady úplně takový nádherný ručník. Tady taky takový ten flísový, jak ta deka. Já doufám, že bude teda jako i dobře sát, protože to nedokážu představit, že se tímhle tím utírám jako no. No uvidím, třeba tohle nějaký special jako ještě jiný matroš, že by to mohlo dobře sát, ale je to ručník, takže uvidíme. Má to právě takhle i jako takovou přesku, jako, že si to za to i pověsíte nebo to do toho zabalíte. A je to takhle super. No tak když tak by se to dalo použít i jako taková mini deka, no. Tak tradičně vždycky od Tomový ségry dostáváme tady ty Happy Socks. Už máme puntíkový, máme perníčkový, teď máme prouškatý. Takže jako z těch mám vždycky velkou radost. Jsou prostě takový super ponožky a jsou strašně příjemný. Pak tu mám takovou krásnou sadu manikúry s takovými kočičkami, to je nádherný. Že z toho mám velkou radost, to se jako bude určitě hodit. Možná do kobylky si to dám, anebo si to dám semka, protože já to mám furt schovaný v tom kufru, nechce se mi to vytahovat, tak teďka bych to měla aspoň všecko po ruce právě. No, to by bylo fajné. Takže jsou tam takhle nůžtičky, pinzeta, pilníček, všecko možný, takže na cestování úplně super, nebo takhle si to tady někam dám, abych nemusela vytahovat furt to druhý. Takže dobrý. Pak jsme dostali teda s Tomem takový zajímavý dárek a dostali jsme oba omalovanky. Jako chápu, že bych to dostala já, ale nevím, jestli si Tom bude malovat, ale jako mně to přijde jako super dárek, já si určitě jako ráda něco vymaluju, třeba do kopu k tomu i Toma a budeme si společně po večerech malovat. Antistresový malovánky. Já se teda podívám, co tam je. Oh. Ornamenty. Takhle různě. No, to se bude dobře malovat, akorát teda jako se z toho točí hlava teda. Pak
fakt jsem dostala takovýhle krásný papučky, že ty moje už jsou takový jako hodně chudáci, takže se určitě hodí nový a jsou krásně teploučky, měkoučky. Já teda doufám, že mi nebudou padat, protože to je docela velká velikost, jako 38, 39, já mám 36, 37, takže. Ale třeba s tlustýma ponožkama, jo, s tlustýma jo, s tlustýma dobrý. Pak jsem dostala takovouhle nějakou sadu od Garnieru a je tam teda micelární voda a hydratační pltivá maska. No, tu micelárku, víte, že jsem teďka vysadila, že už ho nepoužívám, takže se mi úplně nehodí teda. Ale tu masku, na tu se těším, protože jsem teďka taková sušenka, jak přišla ta zima, tak jsem taková hrozně vysušena. Takže to se určitě bude hodit ta maska, jo, ale tu micelárku asi nevyužiju. Pak tady mám další takový balíček a mám tady další sprcháč, a tenhle ten je teda od Avonu, taky krásně voní. A další ponožky, takovýhle krásný puntikatý. Jsou krásný, taky jsou hrozně příjemný, takže ty budou taky bezvadný, ponožek taky není dost. Tak tady mám další čajík, tenhle ten je od Megafitu na zimní náladu. To je nějaký sypaní nebo? To bude vypadat na pytlíčkový. Jo, takže pytlíčky. Tak na ten se taky těším. Ježiš, já budu čajovat. Já miluju čaje, takže jako čím víc čaju, tím víc Adidas. A pak tu mám takovouhle krásnou svíčku, tak tu si postavím nad televizor, tam úplně krásně hledí. Mám tam i andílka, takhle nějaký kouličky, kamínek, je krásný. Pak tomu babička nám tam přidala takhle i granko, takže to nám zase došlo, takže to se vždycky hodí třeba na nějakou kaši krupičnou, když jednou za čas máme, nebo občas i nějaký to kakajíčko si taky uděláme, že jo. No a teď jdu na dárky od Toma, který jsou teda jako asi wow, že jsem z nich fakt mega unešená. Těším se, až vždycky vyzkouším. Tomu ví, že já ráda teďka čtu a těšila jsem se na knížky a furt mi říkal, no to se jako žádný knížky nebudu, jako jsem říkala, ježišmarja, já jsem se na ně těšila asi nejvíc. No, tak mám 3 knížky. dobře mě zakamufloval. Už jsem začínala věřit, že fakt jako žádný nebudou, ale jsou. A mám tady od B.A. Paris Pasti lží. Takže taky nějaký psychologický thriller, tak na ten se teda mega těším. Je to autorka bestselleru Za zavřenými dveřmi, na který jsem se taky docela chystala. Takže to asi bude další pořadí, co bych si ráda přečetla, takže na to se mega těším. Tak na co jsem se taky hrozně těšila, že bych si přečetla, tak je Před pikolou za pikolou. To by měla být zase nějaký detektivní. Je to detektivka. Psychologický thriller taky, takže na to se taky těším. Dalšího napínavýho. No a třetí knížka je teda druhý díl ze série s detektivkou Erikou Fosterovou. Ta první se jmenovala Dívka v ledu a strašně dobře se mi to četlo, fakt jako dlouho se mi nic tak dobře četlo jako ta Dívka v ledu, že ty kapitoly byly takový dobře krátké, že si člověk řekl, jo, tak ještě jednu kapitolu, nakonec to byly na konci. A tady to je teda pokračování, jakoby jiný případ samozřejmě, Noční lov, takže na to se těším strašně moc, to bylo úplně super. Pak mi Tom nechal udělat takovýhle nádherný pucle s naší fotkou, tady to je zhluboký, takže to je úplně nádherný, takže 500 kousků puclíků a budeme skládat spolu, že si vždycky říkáme, že ty jsi takový můj puclíček, že patříme jako k sobě jako dílky skládačky, tak ho to tak napadlo hezky, takže budeme stavit vlastní pucle, pak si to ještě tak nalepíme, zarámujeme a někam pověsíme. Pak jelikož mi přestal fungovat takový ten ponorný mixer, takže jsem nemohla dělat teďka jako bramborovou kaši, ani moc polívky, takový ty krémový, mixovaný, takže mi to docela jako chybělo. No tak mi Tom koupil takhle vše možný v jednom, takovej jako, je tam ponorný, normální šleháč, tady takový ten jakoby chopper. A ještě je k tomu takhle nástavec na led, takže to bude parádní úplně na všechno. Není to ani moc veliký, takže mi to v podstatě nahradí všechny ty přístroje, co už mám doma, tak to mám aspoň tak jako na střídačku, že jenom vytáhnu to jednou to. A tohle je takový skladný, že to fakt není veliký a přesto je tam vlastně všecko. Takže to je super, to se těším, mohla bych udělat nějaký koktejl. No a nejvíc překvapující dárek, z kterého jsem teda úplně odvařená, jsou repráky. Protože tam věděl, že mě chybí od našich, protože jsem vždycky doma u našich vždycky poslouchala nějaký písničky a pustila jsem si to fakt jako na plný koule a hrozně mě to jako bavilo poslouchat takhle, jak to duní ty basy, jo. A
tak věděl, že mi to tady docela chybí, ty nějaký ty písničky, protože do sluchátek já to moc nemám ráda. A chyběly mi právě nahlas takhle ty písničky. Tak mi koupil právě takovýhle repráky a je to úplně boží, jako včas to byla úplně odvařená, když jsem si tady pustila něco nahlas. Ještě, že jako nemáme tolik sousedů a nebydlíme v paneláku, asi bych je litovala. No, takže naštěstí jsme tady tak jako sami, takže si to tady můžu klidně jako ohulit večer. No. Jako, ono to tady nebude až tak tolik slyšet, takže jsem úplně nadšená. Nemůžu poslouchat jako když nějaký písničky, nebo tady tak jako u toho tancovat, u toho uklízet, protože z noťasu tak ten zvuk není úplně ono, to mě nebaví. A tady to bude parádní, že už to tady mám takhle postavený, všecko, repráčky. A je to skvělý, teďka jsme koukali právě i na seriály s těmi reprákama, tak je to takový jak v kině už. Takže úplně super, tak jsme rádi. Teda já teda aspoň jsem ráda mega. Takže to jsou teda moje dárečky, co jsem dostala, takže Ježíšek se teda opravdu překonal letos a jsem mega nadšená a všecko vyzkouším, jako ty repráky jsem musela zkusit hned, protože jsem z nich byla fakt jako hodně, hodně nadšená. No a dneska můžeme třeba stavět ty pucle a na to čtení se taky těším, na mixování, na všechno, na to prostě jedlo, na vidí, na čaje, na všechno. Taky to vždycky se nemůžete dočkat, až všecko vyzkoušíte, to úplně miluju. Takže já doufám, že se vám video líbilo, napište mi do komentáře, co jste k Vánocům dostali vy. A já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!